A nyní dovolte, abych pozval naše první dva hosty, a to je Veronika Richtěvá a David Balda. Veronika Richtěvá tady byla nedávno v rámci vašeho ženského seskupení Tři v jednom, nebo jak se to jmenuje, Tři v tom, nebo Tři... Ne, Tři v jednom. Tři v jednom, ale David Balda je tady, protože on je teď vlastně vaším nedávným režisérem, že jo? Ano, je to můj nový režisér. Váš nový režisér. Promiň, Funglovka. A prosím vás, Davide, já myslím, že důležitá věc u vás je, kolik vám je teď let teda? 18. Teď vám je 18, jo? Vypadáte starší. Děkuju. Jo, vy za to děkujete. Vypadáte mladší. No ne, já se chtěl říct, že vypadáte tak na 19, ale... no tak, abyste vlastně točil film a měl jste jako jednu z hereček, obsazenou Veroniku, ano, ano. A teďko jste to dokončil a kdybyste mohl říct stručně, to je vlastně film, ke kterému máte osobní vztah, protože to je podle příběhu vašeho dědečka. Ano, jo? Ano. Vlastně... A vy jste tam Veroniku hrála co? Já jsem hrála manželku hlavního hrdiny. Měla jsem tam v podstatě hlavní ženskou roli, ale to bylo jenom z důvodu toho, že tam byla jiná ženská role. Takže se mi to vlastně splnilo si zahrát ve filmu hlavní ženskou roli. Jo, takhle, že jste měla hlavně tu ambici, aby to byla hlavní ženská. No. No ale tak, jestli byste stručně vysvětlil, jak vzniknul ten film. A on je to už váš třetí film, nebo co? Ano, třetí. Já jsem začínal vlastně takovým dokumentem o dědovi a tam vlastně to vzniklo, ten nápad, že mě to inspirovalo, mě to fascinuje. Pardon, asi bychom měli říct, proč, ano, nebo co dědeček, protože, děda byl vlastně armádní pilot. Armádní pilot. A mě fascinuje to lítání a jako to prostředí těch pilotů. A... Mě taky. Ale s takovýma určitýma, já to obdivuju a zároveň to nechápu. Je to strašně obdivuhodný. A ty lidi mají takový svoje charisma a to je strašně, to z nich je cítit a to si myslím, že je základ toho filmu taky. Takže to byl ten první, co jste dělal, byl dokument jako o dědečkovi? Ano, ano. A my tady máme z toho asi ukázku. Jo, to je děda, ano. Tohle dědeček. To je nějaký rok 68 asi, no. To je rok 68. No a pak jste dělal druhý film? To byla Pomsta, to byl středometrážní film, druhý další byl o ilegálních psích zápasech, to byl takový kontroverzní téma hodně. Aha. No a teďka vlastně Narušitel, no. No a to Narušitel, to je jako celovečerní film? Ano, ano. No. A 24. ledna teda to jde do kin. 24. ledna to jde. A vy jste i producentem? V podstatě jo. V podstatě i režisérem, i kameramanem, ne? Ano, ano, mi to baví. A i jsi psal scénář trochu, ne? Spolu autor scénáře ještě. A to se mi líbí, tak se to má dělat, to je správný. No, a tohle máme z toho ukázku tady. No, čili 24. ledna to jde. Dokin, prosím vás, a když vy jste tohle točil podle toho dědečkova příběhu, tak jste se držel té autenticity. Ne, ono to je podle vyprávění dědových jako historek a ještě dalších pilotů a to se spojilo vlastně do jedné postavy. No, ale tak zhruba jenom nastínit ten obsah toho děje, to je z toho filmu, ano, že jo? Ano, tady to je zrovna scéna, vlastně, kdy ta rodina Kučerových, kde vlastně je Verča a Pavel Neškudla v hlavní roli, se vlastně rozhodla k úletu. Že odletěj do emigraci, no. A emigraci. Což bylo teda krajně riskantní. No navíc to bylo v roce 89, takže si mohli počkat chvilku. Tohle bylo v roce 89? No. To jsou takzvaní lidi, co nemají úplně dobrý odhad. Znám pár takových, co vstupovali do KSČ v 89. To je a vždycky si je prohlížíme jako takový zvláštní naivy. A pak máme jednu známou, ta emigrovala v létě 89. Už no. To měla dost, jako. Ale tak člověk to, já se jim nedivím, člověk to nemohl tušit. Ale tak druhá věc je, ono dneska se nad tím lidi pozastaví, jak to, že to dáte vůbec dohromady film, materiálně i z hlediska těch nákladů, který to vyžaduje a tak, i když je to dneska trošku snadnější, ne? Není to moc snadný, si myslím, hlavně pro ty mladý to je těžký, jako hodně se prosadit vůbec někde. No ale tak vy jste nic nestudoval, to jste se k tomu dostal já ještě, jako... Totiž, ještě ani nemám maturitu. Já teďka budu maturovat v dubnu. Já se vám chtěl říct, s tím se nezdržujte. Já jsem se na tom tak vyčerpal, že jsem se z toho léta rekreoval. No, i když je pravda, že dneska předpokládám, ty školy by mohly být lepší než za mě, ale
Na druhou stranu, tak a jak jste se dostal k tomu filmování? To vás bavilo jako? Já jsem asi už, já nevím, od 13 jsem běhal po městě a točil jsem, tak to se tam jako děje nějaký takový... Po městě, jo? No a když tam někdo přijel do města k nám, že jo, nějakou reportáž natočit, co řekl blběh. Tak se omlouvám se Hradci Králové, teďka jsem ho urazil. Ale no a tak nějak jako postupně, no. A hlavně si myslím, že... vlastně ten poslední film, ta nevinná krutost s sebou v těch psích zápasech, že jako mě dalo vlastně nejvíc zkušeností, abych natočil něco většího. No, no a jaký Veroniko byl David jako režisér? Tak vy jste si ho omotala kolem prstu, ne? To zkušený herečky umějí. Ne, tak já jsem, pro mě to byla první filmová zkušenost. Já jsem zatím vždycky točila jenom třeba seriály nebo televizní filmy, takže jsem byla hrozně šťastná, že mě David oslovil. Já se vzpomínám, že mi zavolal, řekl mi své jméno a že by mi chtěl nabídnout teda roli u něj ve filmu. Tak jsem říkala, že děkuju, položila jsem telefon, otevřela jsem Google, a našla jsem David. Podívat, co Balda točil. Přesně, tam jsem zjistila, říkám, nějaký starý fotky tam má ten pan režisér, jako jaký hrozně mladý. A pak jsem teda, jsem se dopídila k tomu, že mu je 18 a že začínající a vlastně pak mi došlo, že proto mě A nebyla obsadil. Jste nervózní během natáčení? Nebyla jste nervózní během natáčení, to je celá jenom hříčka taková? Ne, nebyla, ale je pravda, že než jsem se dostala na plac, tak jsem to brala trošku, jsem si říkala, tak jako parta mladých lidí, jo, tak jo, jsem to brala jo. Tak jako, že... Když tak bude aspoň hezký ten čas. No. Ale mě tam hrozně mile překvapilo, že to byla opravdu jakoby lidi, kteří to, tam bylo hrozně cítit, že to chtějí dělat. Ano. A že mají chuť něco natočit, že to není už tak, že lidi, když jsou z branže už... Že to není rutinní takový to... Přesně tak, kvůli penězům nebo kvůli... No. Že tam na tom to bylo hrozně cítit. Takže nervózní jsem určitě nebyla a hrozně jsem se to s nima užívala. S ohledem na to, že vám je 18, tak jste možná jeden z nejmladších režisérů celovečerních filmů tady vůbec, ne? Asi jo. To jste si nezjistil? Ne. No to je výborný propagační slogan. Já vím, ale já spíš jsem přes, tu, jako přes ten film, já tady tomu jako nerozumím, tomu ty propagaci. Ale tak film to je vlastně součást vaší existence pevná, že jo? Jo, takže... jo. To je taková asi láska, jako lítání vlastně. Jako... A vy rád lítáte taky? Jo. Vy lítáte, no, jo? No, odmala vlastně s dědou, no a tam jsem taky přišel na ten nápad. Já lítám odmala taky, jako v dopravních letadlech teda, ale... Ne, to mě nebaví moc teda, no. Ale když mě to taky třeba... ne, ale nejde to jinak, bohužel. A mnoho hodin člověk někdy stráví v letadlech. Ale tak on tím, že byl dědeček pilot, tak vás do toho uvedl. A vy lítáte jako pilot si taky? Ještě nemám jako licenci, ale děda mě učil. Jo. Takže já mám v plánu si to do budoucna nějak udělat nějaké papíry na to. A kde lítáte, když lítáte? No v Hradci, u nás na letišti. Hradci na letišti. A tak třeba ve Větroně lítáte? Ne, no já bych chtěl začít od začátku. To znamená, že se začíná Větroně a pak se jde na ty motorový. Ale děda mě vlastně učil na motorovém letadle, to je zlý jako, ale že když seděl vedle, že vám to půjčil? No. Tak to sáky takhle letěl, jako. No nějak mě učil přímo, jako přistávat a tak, no. Jo? No. A vy jste s tím přistál, ne? No jo, ale není to jako žádný zážitek se mnou jako přistávat. No. To ještě neumím teda. No, já někdy mám chodit dopravním, že bych s tím přistál radši já. To je pravda, ale bojím se, že jsme se tam strkali, tak tam chodím, no. A oni tam teďko to hlídají jako urodiví, ale... No, to je ono. Jo, takže vy jste si zkusili přistání, jo? No, mě to učil děda. A dědeček vás instruoval a vy jste podle jeho pokynu? A krásný, že to je 65. starý letadlo. To mě tak jako nepovzbuzuje zase. Mě jo, protože to je česká výroba ještě, no, kvalitní. To je česká výroba, hele, tak to vám pak dají na náhrobek, ale... Já radši, když to je novější a moderní a vyzkoušený a tak. To už je bakelit všechno, to už je takový, jako, že bych se do toho bál, víc, těch nových, no. Vy byste se bál do nových, protože v tomhle starým se cítíte. To ještě jako plech, ty starý jsou ještě plechový, že jo? No já vím, ale tak jako ten čas tam hraje svoji roli. Se žerou ty piloti, co se na to dívají. No. Tak, ale druhá pravda je, že oni to udržují a tak dále. No a Veroniko, z hlediska té vaší role, bylo to pro vás tam něco těžkého? Pro mě bylo trošku těžký dojet na ten plác. Vy máte elementární problémy, jako vstát třeba. To nesouvisí s filmováním, to máte každý ráno, ne? Ne, já jsem to spíš myslela, takže David tím, že si všechno opravdu dělal sám, jako produkci a tak, tak mi volal a říkal před tím prvním natáčecím dnem, říkal, Verčo, chceš, jakoby, aby jsme tě odvezli do Hradce na natáčení? Verčo, jo. Verčo. Jo, byste hned měli takový familiární vztahy? Jak jste mu říkala vy?
Davide? Davide, a když mi píše, tam mi říká Davídku. No, Davídku. Tak teď už se to no, musím... režisér, to je lepší. No právě, už se to musím teď... Jako... Davídek a Věrčana. Ano. Tak to asi neměl říkat. Co? Ne. A jestli teda chci odvíst na ten, že mi pošlou jakoby řidiče, a já jsem si říkala, tak jo, tak do Hradce z Prahy, tak aspoň se jako přečtu ten scénář. Teda. Jo, taky se dospím ještě a tak. Dospím. A přijel pro mě nějaký mladý kluk, který musím zjistit, že mu bylo čerstvě 18, tak mi pak došlo, že má asi čerstvě taky řidičák, tak jsem chvilku přemýšlela. To vypadá, že to je nějaký skautský film v podstatě, který dělají ty lvíčata, nebo co? Ne, ale jsem chvilku přemýšlela, jestli nemám do toho Hradce řídit já. Jo. A pak jsem říkala, že nebudu to, že nebudu dělat problémy. Tenhle tak... měl daný sunar v držáku a ještě si... A ještě zajímavý, bože, jako jeli po týžní spojce, já jsem si říkala, jo, jasně, tak na Hradec, na dálnici, a my jsme odbočili na Starou Hradeckou, protože neměl ani na autě dálniční známku. tak jsem se trošku obávala. A jeli jste tam jenom jeden den, nebo jste to byl delší puťák? Tak a po druhý, když jsem tam měla, tak už jsem měla svým autem. Ona měla přijet ráno, přijela večer, no. Tak... Je pravda, no, já jsem se zasekla pak na dálnici. Ráno přijela večer? Na dálnici jsem se zasekla, no, tam byla nějaká... Jo, byla tam nějaká atrakce. To když už jsem pak teda jela sama bez toho řidiče, který teda ještě shodou okolností dělal technika, veď? No, jenom já to nechci zahořit, jako by takhle zlehčovat. Pak jsem přijela a tam byla ta parta těch nadšenců a mě to pohltilo a bylo to super. No a prosím vás, máte čas ještě kromě toho, tak vy musíte být hrozně vytíšený tím, že děláte také ty filmy, ne? No, asi jo, no. Já směřuji k tomu, jestli taky nějakou partnerku máte, nebo tak? Ne, zatím to ne. To přijde po premiéře. Po premiéře, no. Takových hereckých moc, myslím, hodně. Říká Veronika, nebude to jinak. Je odborník na to? No to oni to zná. Po premiéře samozřejmě, tak tam první, co bude večírek, že jo? No. A tam už jenom tím, že jste režisér, tak to má určitou atraktivnost, že jo, Veroniko? Samozřejmě. Prostě některou kariéru bez režisérů neuděláte. No. Jako to jsou nezbytný panáci do života někdy. No ale tak vy působíte tak mladě a svěže, že dávejte si pozor, kdyby tam došlo k nějakým překotným situacím. Máte pocit, že jste poznal trošku herečky takhle na toho filmu? Jenom kolik jste tam měl hereček? Veroniku ještě? Ještě paní Molínová, Ludmila Molínová, ta hrála vlastně starší verzi Veroniky. Vlastně ten příběh se vypráví jako ze současnosti, vypráví pan Kostka právě. Aha. S tím vnukovi a přenášíme se o těch 30 let zpátky. Vlastně. Zpátky. No ne, tak poznal jste aspoň takhle Veroniku, nebo tak ono, ten svět těch herců je taky trošku zvláštní. Je. Musíte si na to dávat pozor. Třeba překvapila Verča, jako skromný člověk. Jak je skromný, no to herečku... Ne, jako já musím jako říct, že jako obyčejný člověk. Ne, jako, na herečky neumějí nic hrát líp, než to, že jsou skromní a obyčejní. To jsem ještě neprokouknul. No to se stalo chlapům, že to neprokoukli nikdy, ale... A skromně a obyčejný, to se v Česku pořád oslavuje, nevím tak proč, ale je to tak jako považovaný za nejlepší jaksi povahový vlastnosti, proto to ty herečky tak ovládají. To vlastně, to je první role, kterou mají udělanou dokonale. Pak se to někdy trošku promění. Ale tak na druhou stranu, vy, když jste takhle jaksi zapalený do filmu, tak se dá předpokládat, že budete s herečkama dost často ve styku. Doufejme. Připravte se na dobrodružství. Dobře. Film sám o sobě je dobrodružství. To je pravda, ano, to už jsem stihnul poznat. No. No a adrenalin a herečky, to je pel toho adrenalinu potom. Teda pro muže. Pro herečky zase obráceně, že? Lep. Cože? Lep, obráceně. Jste říkal, že to je pel? Dobrý. Se uprostřed řeči se normálně moucha na hlavu. Napadlo mě, co si myslí, že jsem zač, když si na mě sedá. Na co si tak sedne moucha, že jo, když letí. Uprostřed tady mých inteligentních rozpráv. Řekla, tady je něco. A já se chvíli tomu nevěřil, když se mi hrabala v hlavě. Tak jsem myslel, že to je nějaká mrtvička už nebo něco. Říkal jsem si, tu přečkám a sáhnu tam, ta masařka. No a Veroniko,
znáte to mezi herečkama, pak je takový to, jaký je ten Balda. A co řeknete? David je... Ne, jak to řeknete herečkám? To... David je... To jde rychle většinou. Pozor, ale teďka. Já vím, je to blbý, je vedle. Ne, nemůžu říkat nic s žádným herečkám. Já chci samozřejmě hrát v dalším filmu, co bude David dělat. No, takže skromná, obyčejná. Ho... Hlavní roli, že jo? Hlavní roli je, že já se ho musím hrát. Oni pak ještě žádnej, ona bude žádnej, když ho přejíte jinou a bude volat. No, a nebude říkat, že chce film, a bude říkat, že je blbě, že má depresi a kovíle. Se potřebovala sejít a pak se zjistí, že depresi má z toho, jestli obsadil jinou. Ne, já myslím, že tě obsadím příště. Jo, to si takhle lžete. No, no. Veronika Richtěvá, David Balda.